Velký, ožehavý a stále aktuální. Takový je problém v celostátním měřítku. Řeč je o nedostatku praktických lékařů, který se dlouhodobě dotýká i Chebska. Tak v poslední době se nám nakumulovaly vlastně konce hned dvou ordinací praktických lékařů, což výrazně stížilo dostupnost zdravotní péče v Chebu. Město bohužel nemá žádnou přímou pravomoc na to, jak sem dostat nějakého lékaře nebo přinutit nějakého lékaře, aby si otevřel praxi nebo ji rozšířil. Můžeme pouze různými pobídkami stimulovat lékaře odjinud, aby do Chebu se přemístili, nebo eventuálně stávající lékaře, aby třeba svoji praxi rozšířili. Problém s nedostatkem praktických lékařů je dlouhodobý. Krizový plán je připravený. Na přicházející lékaře čeká spousty výhod. Jsme ochotni přispět i za pomoci městského rozpočtu k řešení té krizové situace. My už dlouhodobě lékařům přidělujeme poměrně nadstandardní byty. Nedávno jsme takhle ulovili vlastně jednoho stomatologa, který už vlastně má pronajatý nadstandardní byt v Březinově ulici. A hodláme v tom pokračovat i nadále. Nabízíme i přebudování našich nebytových prostor na ordinace. A bohužel ta současná situace je natolik kritická, že zřejmě budeme muset sáhnout i ještě k některým opravdu krizovým opatřením a nadstandardním pobídkám, ke kterým přistoupíme, jakmile je schválí Rada města a zastupitelstvo. Protože nás zajímá, co lékaře ve skutečnosti trápí, tak svoláváme i jednání se zástupci praktických lékařů a praktických lékařů pro děti a dorost sem na radnici, kde se chceme dozvědět, co by jim právě třeba umožnilo jejich současnou činnost rozšířit nebo sem přilákat další zájemce. Důvodů, proč praktici chybí, je hned několik. Další komentář přidává místo starosta Miroslav Plevný. My na městě cítíme v poslední době opravdu tlaky od občanů a i sami na sobě to cítíme, že podobně jako možná z médií víme v celé republice, tak i v Chebu vlastně začínáme výrazně pociťovat nedostatek praktických lékařů, ale i ambulantních specialistů. Obrací se na nás občané, ať tuto záležitost řešíme. Problém je, že město v této záležitosti prakticky nemá vůbec žádné kompetence. Celý problém je v kompetenci ministerstva zdravotnictví, případně kraje a zejména zdravotních pojišťoven. Ovšem občané, kteří si zkouší vlastně obracet na zdravotní pojišťovnu s žádostí o přidělení praktického lékaře, tak většinou nepochodí, respektive tak jak mám informace, tak jim doporučují nebo respektive nabízejí obvodního lékaře v úplně jiné lokalitě, než bydlí. Já tím nemyslím ve městě, ale myslím tím v úplně jiném obci, někdy desítky kilometrů daleko. Nedostatek praktických lékařů se podepisuje i na chodu chebské nemocnice. Lékaři přesluhují, pacienti si nechávají předepisovat léky. To je práce ale, která náleží především praktikům. Bohužel ani personální situace v chebské nemocnici jako další významné součásti zdravotní péče není úplně nejlepší a bohužel lze očekávat i to, že pokud bude dlouhodobě nedostatek praktiků, tak část těch jejich potenciálních pacientů se bude obracet na nemocnici, zvláště na pohotovostní službu a tím budou vlastně dál zatěžovat její provoz. Takže bohužel nám hrozí nejenom stížení dostupnosti běžné lékařské péče u praktiků, ale i dostupnost pohotovostní péče. Město Cheb si závažnost celé situace naprosto uvědomuje. Jak teď, tak i v budoucnu chystá ještě řadu opatření, aby Chebané tento nedostatek pocítili co nejméně a v nejlepším případě vůbec. Pro MVTV Kateřina Butaky.